Nazdar, Vašku. Kde seš, Adam? Já tě nevidím. To Vašku, tobě to dneska sluší. Aha, to je pravda, já jsem se na to speciálně připravil, tenhle přenos. Já jsem si vzal paruku, ty vole, a zrovna dneska nám nefunguje kamera. Tak... Já jsem se ohol do hola, abych vypadal jako ty. No, a já jsem, no, to jsme to nevychytali. No, to ne. Každopádně omlouváme se, že nevidíte nás, ale myslím, že to až tak moc nevadí, protože nám máme nějaké problémy s kamerou. Každopádně hru byste měli vidět úplně normálně, v pohodě, krásně. Pokračujeme ve Vaškově Odyssee, ano. Kdy Vašek hraje The Legend of Zelda Breath of the Wild na Nintendo Switch. A v minulém díle jsme Vašek úspěšně splnil takový ten v úzovkách tutoriál, kdy splnil prostě to The Greater Plateau, nebo jak se to jmenuje přesně, a teďka ano. už máš konečně paraglider, nebo jak se mu říká česky, a můžeš se vydat úplně kamkoliv chceš. Teď už opravdu můžeš, takže cokoliv vidíš, co ti padne do oka. Já půjdu tady, kde už končí mapa, aby skočil dolů, protože mám paraglider. A jinak Speaking of Odyssey, vyšla recenze, viď, Adame? Na Assassina. Ano, Šárka vydala recenze na Assassin's Creed Odyssey, tak si přečtěte, kdo se na to díváte živě. Potilku, pojď sem ty hajzle. Kde je? Kdo se na to díváte ze záznamu, tak byste to asi četli. Asi jo. Wow, OK. Můžeš fakt... Já jsem zvědavý, kam půjdeš, jestli půjdeš... Takže ještě jedno X-ko teda říkáš. X-kem vyskočíš a během toho letu kdykoliv nemusíš hned, můžeš až těsně před dopadem dáš X-ko. Wow. Tak. Ale nemůžeš samozřejmě jako do nekonečna, protože vidíš, že to ubývá staminu. Takže jenom bacha, kdybys třeba dlouho plachtil a doplachtil doprostřed velkého jezera, tak už to nedoplaveš. Je, Hyrule Kingdom. A tamhle je věž, Adame, na to bych měl jít, veď. Tamhle úplně vzadu je nějaká další věž, tady je spousta věží. No to jo, já jsem myslel tam věž vzadu právě. Jasný, jestli chceš, hele, můžeš. Dobře, dám si tam pin. Plup. A jdeme. Věže jsou dobrý, já je miluju ve všech hrách open worldových. Na ně neustále šplhat, to je moje oblíbená činnost. Kde jsou tady nějaký parchanti, který můžu rozpíchat svým kopím? Neboj, těch tady bude. Já jsem dneska se tím hrozně agresivně. Pozor! No dobře, nebudu tady dělat ne, fajera. Ne, v pohodě, pořád můžeš. Liška! Ty vrahu! Ale máš svině. Maso, které si můžeš uvařit. To je super. Ale můžeš ho sníst, myslím, syrové. Tak zase nejsem úplná zrůda, Adame. To je takový jako tatráček. I když tatarák z lišky jsem ještě neměl. To já asi taky ne, čověče. To se asi úplně nedělá. To jsem měl tatarák dokonce i ty vole z nějakých kaparů nebo z čeho. Jo, tak to jsem taky měl. A tak nejlepší je samozřejmě prostě klasika. To je z lišky normálnější. Jako ne tady... No, já tak si hodím asi, a tak jako můžeš, že jo? To by bylo trochu overkill asi. Ono to dává double damage. Hele, není to zrůda? Jo, je. Tady mají celý kemp. Tak to je hustý. Tak to musí někdo z nich zemřít. Teda spíš všichni z nich. Proč to pořád dělám? Tohle je luk. Ano. Já teďka strašně... Já, ještě. Ještě. No si možná, já nevím, asi si možná už příliš daleko. Jak to se nahoru? Prostě běž k té zdi, on půjde sám. Jo, ten je šikovnej. Já si tady udělám vantage point a pak je zkusím jak ve Far Cry sniperku. Jo, to tady můžeš dělat taky, no. Akorát místo sniperky máš luk a místo dalek luku. A dáme pšt, ať mě neslyšej. Šika slejt, opatrně stealth. Zas tam budeš hned kopit. Možná trošku víš ještě, ten vůzovka jako bullet drop. Neraď. Dobře, mlčím. Albel Nox už nám na chatu připomíná, že na mostě je hromada kroků. Ale, no to je právě to, no, že já nevím ještě úplně přesně, jak moc do toho mám Vaškovi prostě kecat. Ideálně bych moc do toho nekecal, ať to všechno objevuje sám. Čiž sakra, luk, potřebuji luk. D-pad. Vlevo? Nebo... Právě že ne. To je štít. Jo, já možná musím vytáhnout nejdřív. A nebo jdi do inventáře prostě. Jo, takhle. Jasně. Tak bokobo je v pohodě. Alarm, už tam zní alarm. A neví, kde jsem pořád. Nebo jo? Teď už jo. Cože, když jsem ho trefil? Tenhle ten modrý je trošku silnější. Oni mají různou barvu, že jo? A ta barva není jenom čistě vizuální, ale jako nejsilnější jsou, jako myslím, takový bílý. Bílo-fialový nebo tak nějak. A tak ti jsou jako... Ale ty ještě neuvidíš, neboj, ty jsou fakt až později. Dobrý, v pohodě, já se tady mezi tím, oni jsou trochu hele, já obráčil asi. Dobrý, tak já zase nebyl tam všechny šípy, je čas zahájit operaci rozpíchat koboldy, nebo co to je. Vyskoč. Můžeš tam krásně doplatit, že jo, kdybys chtěl. Hele, je tam ten týpek? A, no.
Bacha na ty zápalné sudy, s těma máš špatné zkušenosti z minula. Throwing spear, protože jsem opravdu odhodil. OK. Vezmu si na ně ruku, jejich přátel. Přesně, skoč tam a talk to the hand. Počkej, co tohle? Můžeš tam házet bomby, no. A když se trefíš do toho, akorát to musíš jako ručně, takhle, no. Mm-hmm, když se s tím trefíš do toho zápalného sudu. Tak to bych chtěl, tak počkej, to taky udělám. Ale nikdo u něj teďka zrovna úplně není. U toho druhého sudu. Ale rukou. Pane bože na nebesích, dobře. Ha? Nice. Akorát u toho nikdo nestal. Charge! Tak. A nemáš zbraní teďka? Jo, máš vlastně, sorry. Akorát, že ta ruka zase tak moc nevydří, takže pozor. Koukám. Co palice? Oh shit. Toho si by the way, když tak všímej, jo. Když nějaký nepřítel odhodí zbraně, nebo ty nějakého nepřítele zabiješ, tak tu zbraň fakt vem, protože se tady prostě lámou ty zbraně, jo. Vidíš už badly damage, takže za chvilku, no, už si bez zbraně teď. Už se broke. Takže to sbírej fakt hodně. To je počkej, důležité. Co je? Vem to. Oh shit. Neubránil jsem se mu pořádně. Fang. Super. Myslím ti, tady je kopí moje odhozený. Víš. Sad Ulf, nebo jak to čte, píše, že Zelda Breath of the Wild je obrovská srdcovka. Mám v té hře cca 250 hodin, prošel jsem ji kompletně, všechny shrines, obě DLCčka a tak dále. Jenom nenašel všechny koroky, protože na to nemá nervy. Hele, pane Ulve, doporučil bych najít všechny, já vím, že jich tam fakt strašně moc, je to fakt brutál, ale jako časem to prostě jde. Co po ně hází šutry, vole? Já jsem si taky myslel, že to nejde, ale jako, když už to v tom máš takový počehovní, tak to jde a pak dostaneš jednu krásnou odměnu. A že budeš mít všechny. A navíc si pak můžeš úplně skvěle vylepšit, že jo, inventář. OK, pojď jen to. Netopír, nebo co to je? Trošku button mashing, ale to nevadí. Jo, tak tady souboje nejsou nějak extra. Pep, pep. Dobrý, musím nabrat zase nějaký další dávky zbraní. Jo, no, pozbírej ty šípy tady. No to jo, no. A myslím, že se podívám i tady na tu... Tady budou nějaký šípy zapíchaný ještě ode mě určitě. Hmm. Kámo, můžeš mě přestat otravovat? Tupohlavec, fakt. Mám málo životů, potřebuji si něčeho najíst. Můžeš, a taky to udělám. Máš tady spoustu jablíček. Podívej, masa. Takovýhle dobroty. Peprsí, to je možná trochu přehnaný, viď? Dám si baked apple. Dám si baked apple. Select, eat. Select, eat. Cool. A jsem hotový. Jo, já mám vlastně pořád jenom ty 3 životy, protože jsem si nevylepšil staminu. Pom, pom, pom. A stamina je důležitější a pak pom, pom. Si můžeš třeba navařit něco, co ti přijá bonusové životy. Ten spear teda není moje úplně oblíbená zbraň. Jak nám ten štít? Štít je dobrý totiž. Zatím teda spíš meč a štít? No, meč a štít je dobrý, no. To se mi líbí. No, prostě jako jednodušší zbraň kombinovaná s tím štítem. Mm-hmm. Protože ten štít je prostě jako... No. Jak nechci máš bránit prostě? Tady? Já jsem taky právě používal... No, jako jedině tím, že uskakuješ. Že prostě jako... Ohoho! To si nechám na potom. Že prostě uskočíš... Aha, tak ne. Když uskočíš totiž jako těsně předtím, než by tě prostě protivník jako strefil, tak on udělá takový slow motion dodge a ty pak máš možnost do něj naprat prostě třeba 10 jako bodů nebo prostě seků nějakou zbraní hrozně rychle, aniž by on měl jako šanci reagovat, takže mm-hmm. To je dobrý. Okay. A na to přijdeš sám časem, jak přesně uskakovat, kdy a jak. Hele, meč? Ty krásu. Už máš docela solidní výběr. To je solidní rozdálek. Dobrý. Hele, jo, dobrý, už nic. Potřebuji ještě tady dobrat šípy. Tady ještě. Zkus ten stealth, jestli chceš. Když se k němu přiblížíš prostě zezadu, tak tam vidíš prompt potom a... Myslím, že to je Y, jestli se nepletu. Ten prompt, uvidíš. Stihl se otočit. Ale a dobrý. Stihl taky chcípnout, takže v pohodě. Super. Počkej, já mám pořád... Jo, to je ten XP, jasně. Počkej, to je truhla s pokladem. Teda s pokladem, tam může být buhví co já. Já kašlu na poklad. Správně. Právě nějaký majetník. Open.
Hmm? Oh, Ice and Ho, a tak to si dám říct zase. To je šikovná věcička. OK. Tak kupředu, zpátky Nikrok. Krokodilus.cz píše, že prý docela spekuluje, že by si kvůli Zeldě koupil Wii U, protože už je to celkem levné, ale Switch je overkill. Hele, jako jo, Wii U prostě seženeš tuplem třeba někde v bazaru, nebo já nevím, asi za hodně málo, jo, takže a jako Zelda na to samozřejmě je, ale já nevím, no. Switch mi nepřijde úplně nejdražší a spíš bych se zamyslel už nad tím Switchem, protože prostě je to už nová platforma, že je tam spousta superher a další budou přibývat. Na Wii už toho asi moc nepřibude. Tady se určitě vyrobí nějaký drak a bude tady souboj na mosti. Hrozně na skriptu. Oh, tohle oh. Jako Dark Souls to úplně není, ale... Kdo seš? Hnusnej červe, krokodýle. Andrej Zrak se ptá, co je to za hru? Jak máme napsanou na Gamesech i v titulku videa. Myslím, že to tam je napsané. Je to The Legend of Zelda Breath of the Wild. Tu palici, ty magore jede. Ježiš, nevolej posily, já jsem tady sám. Když ho strfíš do hlavy, tak možná spadne úplně... Jo, spadl úplně dolů, super. Proč je tak hrozně rychlý? Tihleti jsou rychlejší, to už je jako jiný typ. No taky spadnul ten dolů. No, to je debil. Jau? Bacha, ty bacha. Vole! Zkus se naučit to uskakování, když tak, pro aha, příště. Jak se to dělá? Skákáním, normálně prostě tlačítkem na skok a těsně předtím, nebo kdykoliv, ale když se na ně jako loknutý. No, když jsem loknutý a dám skok, tak tam vyskočí. Jo. A ještě teda jako páčkou směr musíš vybrat, že jo, ale to jak ti přijde do krve, tak ty souboje pak budou fakt easy, protože prostě uskočíš a zhrubeš ho. To jsem vůbec nevěděl, že existuje tato mechanika, takže jo. Díky za radu, Adame. Sorry, to jsem ti zrád třeba mohl říct dřív. V pořádku. Nejsi můj kouč, jsi jenom můj průvodce. Hmm. Tak. Ty checkpointy jsou tady naštěstí dobrý. Ježiděl, prděle. Ale mě viděl? Ne, neviděl. No teď jako tuší, jak se mu to naplní tím červeným, tak už to beví a ještě vyhlásí alarm, takhle. Nevím, proč nám tam teď skáčou ty DLCčkové questy, proč to tam jako nevyskočilo dřív, ale budíš. A to můžeš ignorovat samozřejmě. Jo, počkej, já potřebuji, ale normální zbraň. A on je oboruční. Zkus. Jo, jasně. Zkus si to skákání. Prostě takhle? Jako lokni se na něj. No a teď jako těsně předtím, než jakoby tě zapíchnu, tak uskoč buď doleva nebo doprava. Teď. No a teď. A teď Y. Y mešuj furt. A on takhle prostě v tom slow motionu udělá úplně ultimátní prostě flurry rush. Tak to je dobrý. To je dobrý. A ti můžeš krásně. Hustý. A teď mu to zbraň můžeš vzít. Ne, chci ho umlátit. Nice. A ještě spadl. Super. Jsem šikovnej. Pep, budeš po mě střílet? Hajzle. Luka Tony se ptá, kolik srdíček je potřeba na vytažení kouzelného meče pod posvátým stromem. Jestli se nepletu, tak 13. Ale už je to nějaký ten pátek, co jsem ten meč vytáhnul. Hele, tamhle ještě jeden kámoš. Hmm. Fishing harpoon, OK. Tamhle padá hvězda vzadu. Já to vidím. Takový stajp, jo. Kvaska se mě ptá, jestli jsem celou hru odehrál v handheldovém režimu, nebo co obecně upřednostňuji u Switche. Když jsem hrál Zeldu úplně poprvé na zapůjčeném Switchi, když jsem měl půjčený jen a pouze Switch a ne ten dock, tak jsem ji celou odehrál v handheldovém režimu. A když jsem si pak Switch koupil a hrál jsem ji už podruhé, tak jsem to tak nějak střídal, prostě půl na půl, nebo tak nějak. Bumerang? Mm-hmm, který se ti vrátí a když to zmášneš pravou chvíli, tak ho chytíš. Viděl jsi, jak jsem si poradil s tím jedním týpkem teď? Jak jsem na něj přichystal tu nálož a vybouchnul jsem jí a je to úplně zastanovalo a já jsem pak upíchal k smrti? Jo, to jsem neviděl, sorry, to jsem si koukal do chatu zrovna. To bylo moje největší vítězství tím v Zeldě, takže mě trochu vítězství neviděl. Já se podívám na záznam. Dobře. Jsme domluvený. Počkej, nejdeš zpátky teď? Jdu, já jsem se jenom chtěl podívat, jestli tady nepadl nějaký loot. Jo, sorry. Nějaký fat loot, ale ještě je tady bedna. Loot. A ta vypadá už docela líp, než tam ta obyčejná dřevěná. Hm? Zora Spear. OK, kdo to je Zora? Až budeš mít Zora Armor, tak budeš rychle plavat. A nejenom to, až budeš mít kompletní nebo ne, teď už nevím, tak můžeš vyplavat. Tyfa, Claymore, já jsem nejde úplně Ibr válečník zabiják. Podívej, to je krása.
Michal Feldl se ptá, jakou další Zeldu bychom si přáli? Měla by mít třeba multiplayer nebo co-op? Máš, Vašku, už na to jaký názor, jakou další Zeldu bys chtěl? Nemám na to ještě úplně názor, nejsem ještě zase takový expert na Zeldu, abych se přiznal. Ne, to ne, to snad ne. Vezmu si radši Rusty Helbert, než abych měl dvě sekery. Klidně mě zažaluj. A tahle je hvězda, a proto si půjdu. Snad se tam nehemží nějaký potvory. Knička. Já to nechci spadnout, se jdu na to. Ale kde si můžeš doplatit? A myslím, že tam nebude úplně jako furt, že zmizí. No tak já tam taky jdu doplatit a jdeme hned. Tohle je boží, prostě tahle ta svoboda, že prostě skočíš odkudkoliv, to mě hrozně bavilo na tom. A tady ještě něco? Co tam je? To je koza. To je no, kozoroh. Který tě může prostě jako remnout. Ne, tohle není hvězda, to je, to už vím, co to je. Bože můj! Mám hrozný strach. Oni jsou jednodušší, ale nezapomním si mout tu hlavu a bacha na životy. Já vím, právě! Já jsem dělal inventář a nevědomil jsem si, že to je jiný tlačítko, já jsem ale hlupák. V pohodě. Jaká je vlastně penalizace za tu smrt? Hele, žádná, jako neubyde ti žádná jako durabilita, žádné prostě peníze, nic, jenom tě to prostě vrátí na poslední save point, což může být půl minuty předtím nebo pět minut předtím, záleží, jak moc se tam pohybuješ, takže tady bys měl být pořád na tom mostě, jo. Jo. Ono to vždycky ukáže saving, že jo, jako... Jasně, a už mám vybranou bednu a už je všechno v pořádku. No. Akorát ještě nemám tady vybraný tyhle ty věci, okej. Okay. Takže jako vůbec se neboj umírat, jo, já jsem taky no, umírá. No to já se nebojím, jak vidíš. Já jsem umírá každou chvilkou. Okej, okay, takže já se musím udělat, pardon. Pap. Jinak teda zpátky k tomu dotazu od Michala, jakou zelu bychom si přáli, já nevím, jestli bych si tam přál multiplayer nebo co-op. Možná by nebylo špatné, kdyby další Zelda se vydala částečně jako podobným stylem, to znamená, furt bych to držel open world a takhle hodně fyzikálně, systémově jako zaměřené, ale třeba s nějakou sociálnější nadstavbou ve stylu třeba Stardew Valley nebo něco takového, nebo Animal Crossing, když jsme u toho Nintendo. A tam už si dokážu představit, že třeba může být nějaká prostě nějaký asynchronní mulťák nebo něco, kdy třeba můžeš navštívat cizí města a tam jako s někým třeba farmařit nebo něco, já nevím, jo. Ale něco takového, než spíš, že bych tam chodil s partou prostě kámošů jako rubat dungeony. Ale třeba jo, co já vím, že jo, co Nintendo udělá. Ty jsou tady? To jsem nečekal, že přijdou za mnou stejně. Ty vole, oni jsou nějaký hrozný damage. Aha, jeden se utopil. Hlavně pozoruj, když se jako na někoho lokuješ a pak utočí někdo jiný, jo. Tak jako nezapomeň se tak jakoby přelokovávat. Já jsem se najíst rychle. Ach, na ty šípy, no. Tohle mi nedá víc, viď? Ne, to by muselo být toho ty srdíčka žluté. Tak jako žlutá jsou navíc. Jasně. A nezapomeň, že můžeš na ty kostlivce třeba hodit bombu, pokud už třeba nemáš zbraně nebo něco, to je sejme oba dva. Ale musíš jim pak sem utrát ještě tu hlavu, no. Andrej Zrak tady rozjíždí na chatu, nebo snaží se rozjíždět na chatu debatu, jestli teda PlayStation nebo Xbox, jako co bychom si pořídili. Hele, je to hrozně jednoduché, prostě podívejte se na ty hry, že jo, nebo jako kdokoliv, prostě podívejte se na ty hry a podle toho, jestli vás zajímá Forza Gearsy a podobně, nebo PlayStation exkluzivity. Jo, Vašku. Jo, přesně tak, já jsem se chtěl střídat, abych tady něco zničil, takže sorry. V pohodě. Jo, hezky. Taková výbava už. Já musím ale vyhodit nějaký své věci, protože mám moc. Můžeš nějak zlepšit jako inventář? Ano, ale teď ještě ne. V téhle fázi. Já zahodím tyhle ty stupidní luky. Na to kašlu. A třeba tu torč, co tam, jak jsi to nastekoval? Třeba tu louč, co máš, tak ta je jako zbraň úplně k ničemu. A jako louč, ta druhá torč. No já vím. No. Jako louč použít asi úplně nebudeš teďka, takže to dobře. Taky můžeš si uvolnit místo. Díky kouči. Díky kouči. Jsem ti moc vděčný. Jo, to je jenom arm, jasně, já to kašlu. Tohle seberu. To je krásný. Bum trata, bum bum bum, ještě píše, že taky zvažoval Wii U a nejenom kvůli Zeldě, že tam je samozřejmě několik dalších skvělých her, ale... Můžu plavat normálně, ne? Jo, plavat, jo. Jako bacha na staminu a potápět se nemůžeš, ale jako plavat můžeš kam chceš, dokud ti stačí stamina. Krása. A teď rychle ta hvězdička. Jestli tam vyskočí další. To je možné, protože jako v noci vyskakují kostlivci. Jako
Přes den ne. Oni právě, to jsem chtěl říct, no, že nějaké hry vychází, jo, Xenoblade Chronicles 2, DLC prostě. Swim speed up. Hmm, to si můžeš equipnout. A mám za to ještě nějaký hadry, nebo co? To je jakože v úzovkách helma, myslím. A co to je ta oblečení, jakoby? Která? To, že to máš jako ta sedmička tričko tam. 7, no. To je jako... Je to armor? Celková hodnota armoru, to se ti pak bude postupně zvyšovat a ty si to pak můžeš ještě vylepšit u takových speciálních tělech, takže... Super, to už se moc těším. To nebyla ironie. Já zněl to tak. V pohodě. Já se zmu harpunu, to je slabá. Je to zajímavé, jako kolik lidí tady roztáčí... No, to je jak, jako úvahy o Wii U. Ty bys si třeba koupil někdy, Vašku, jako třeba starší konzoli? Kvůli nějakým hrám, které jsou ale i jinde? No já nevím, asi bych radši přikoupil to novější. Tedy bránček k čemu? No to můžeš s tím jako bojovat, ale to je k ničemu. Já to kašlu, to radši vezmi jablíčka všechny. A nebo je tam rozjedeš tím stromem. To bych taky mohl, viď? Nebo nemohl? Počkej, harpuna. Počkej, a co chceš dělat s tou harpunou? Zabít tohle týpka? No to můžeš. Ah, dobře jsi mu to. Akorát jsem přišel o harpu. Jo no, to se úplně nevyplatilo. Jak ono je dobré tady tohle používat, to házení zbraní... Pocem! Hajzle! Házení zbraní ve chvíli, kdy už ta zbraň je fakt jako těsně před rozbitím, když už tě to napíše badly damaged, tak to po něm hodíš a ono to dá double damage. Takže je to fakt dost výhodné. Dobře, prostě jako kopím jablka. Kratný. To víš, to jsem já. Já tady z něho úplně beru veškerý loot, vejde se mi tyhle ty jakoby... ingredience se mi vejdou všechny do inventáře? Mhm, ty jsou neomezené. Super, to je dobře. Omezené máš pouze prostě jako výstroj a výzbroj. Ale... Já se bojím, že tady je tohle past, Adame, to je past. Já to tady obejdu radši, to jsou termopily moje osobní. Kde jste, hajzlové? Já vás vím. No videa. Ještě jeden tip, jestli můžu, když... dobře, tak takhle. Nice. Sorry. Ono když jako vyskočíš... Oni pořád nevědí, kde jsem. Aha, už ví. A plachtíš, ale musíš pak dělat. Prostě vyskočíš a během toho skoku zmáčkneš jako útok. Co uděláš? Tak on prostě spadne s tím kopím nebo se sekirou a strašně bouchne do země a dá jim to velký damage. Trošku jsem ho stunlocknul. Nice. A teď ho upíchám. A teď mu vezmu palici. Spiked. 12 damage, to už je docela OK v téhle fázi hry. Normální bokoklub nechci, ale horn bych si vzal. S dovolením. Nic. Ale když do toho stačíš jako dřevěnou zbraň, tak ti začne hořet. A pak se o ní můžou zapalit i nepřátelé. A pozor! Tak to úplně nevím, jestli se tohleto lajsnu. To možná radši zvolím nějakou takovou... Můžeš to krásně obejít a vylézt se na tu věž, že aniž bys bojoval. No přesně. Ale nebo... Aha, takže bych bojoval, jo? Ty jsi mi lhal, Adame. To je výborný, ta harpuna úplně. Au, jau! Bacha, bacha. Ten úskok nezapomeň, když tak občas... Joj! To je vocas! On vůbec nenaznačil, že mě praští. On to tak roztočí jako nad hlavou, že jo? To je hajzl. To dává docela jako... Já bych si měl uvařit nějaký jídlo, asi další. Adame, dělám ti ostudu, ale to nevadí, viď? Ne, vůbec ne, ježišmarja, to je hrozně zajímavé to sledovat. Já jsem s tím taky hrozně zápasil, že od začátku, protože jsem to taky neuměl, neměl jsem v ruce ovládání, to je normální. Já vím, že mě nevidíte, ale já přitom mám v ruce to ovládání. Můžu tablíčka sebrat tady? Aha. Jo, můžu, to je šikovný, to mě nenapadlo. To nenapadlo teď, ale předtím ne. Chápeš. V korunách některých stromů jsou i... Ocem. I jako hnízda, kde si můžeš vzít jako vajíčko zase. Ještě idiot, nevadí, jedno jako stačí. Já udělám... Já tomu to prošlo, nebudu to dělat znova, to je nuda. Hele, co to tam je? Vidíš to? To je něco zajímavého, tam si dám nějakou... Tam jsi byl, to je šrajna v Tomb Raider pod platou, že by ses tam vrátil. I'm back, bitches! Jo, třeba se tam respondli nějaký nepřátelé, který bych mohl masakrovat. Tak, odváží se mě někdo odporovat. Aha, tyhle ty se odvážej. Tu máš, hejzle, tu máš. To je za mojí mámu. Cože? Highball.
To je sranda, co tam na hlavě zasadu? To je ta nová, to je tam, headwear, ne? No, to je nějaký jakože skafandr nebo něco, to tak vypadá, akorát ho máš teda sundaný, no. Počkej, nebyl tam výbušný sud, ne? Mhm. Byl. Ale u něj stál ten týpek, co tě... No to ta asi úplně nedostačí. Ale pořád o tobě neví. Jenom jako tuší něco. On je moc hloupej. Teď by to mohlo. Co tam úplně upekl, ty, v té soutěžce. Nebylo úniku. A co to měl za pěknou zbraň? Spiked Moblin Spear. Why not? A ještě hoří. Aha, ale já ho nemůžu vzít. Proč ne? Musíš něco vyhodit. Můžu to dropnout přímo oce? Mhm. Teda ne, ne, jako tady takhle ne, ale musíš to ekvipnout a jako vyhodit to. Tak. A třeba se rovnou vytrefit někam. Dobrý. Pojďte, hejzlové. Jak to hoří, tak to dá větší damage. Koukám. Ještě se tady zapálil. Není úniku před pánem ohně. Už to zničil. Nice. OK. Co je tady? Jo, to je halbert. To je to, co jsem hodil. Jako když jsou zbraně prostě rusty, tak to bych možná spíš nebral. To jsou jako poškozené. Jasně. A vyčist... Bacha, hoříš ty? No! A nechat si ty zbraně vyčistit není úplně easy. Teďka. Já si dám steak. Proč ne, hele? Dej si. A potřeba bych někdy najít už fakt nějaký vařeníčko. Nějaký vařící místečko. Třeba bude tady do té věže. Když pak uvidíš třeba někde nějakou lišku, srnku nebo něco, tak to nezapomeň ulovit. Mhm. A nebo ryby třeba, speaking of. Do vody se bojím, co když nejde stamina. Tak v té kaluži. By tam, oh! Myslíš, že lidem vadí, že nás nevidí? Nebo nevadí? Zatím si na to nikdo nestěžuje. Tak asi jim to fakt nevadí, tak už se nebudem nikdy ukázat ve videích. To je dobře, nemusím se furt česat. Tak jde o tu hru, že jo, hlavně. Ty volat, nikdy nevylezu, ne? No musíš si tu staminu obnovovat tam na těch jako stupincích, že jo? Jasně, teď na to kašlu. Teda jako, samozřejmě vylezu to znova, ale... Jako tohle v pohodě. Nějaké věže jsou právě vtipné tím, že třeba vůbec nemají tyhle stupinky, alebo tam jsou ostny, jakože jsou jiné trošku, takže občas musíš přemýšlet, jak se tam dostat. Tyhle přemýšlet, jo. A tahle je docela easy ještě. Hop, pojď sem, chlapče. Pust se. Hodnej. Tak. To je tvé zdlouhavější než v Asasinovi. Jako... Potom to. v nějaké fázi hry dostaneš skill, který ti tohle extrémně usnadní. A nejenom tohle. A ten je fakt jako super. Ale už nám píšou lidi, jak jim to hrozně vadí, že nás nevidí. Když jsme to zmínili. Takový citový vyděrač. To říká jen tak. My jsme přemýšleli, že bychom si to zapojili jako na mobil ale a streamovali to telefonem, ale na to tady asi nemám úplně know-how. A hardware. To ano, ani Jirka to nedokázal. Když tak vteřinku vydržte, ještě jako na nás počkejte, my to teď řešíme nějaké technické věci, ale vaše pořád hraje. Tak a jsme zpátky. Omlouváme se za krátké vypnutí zvuku. Řešili jsme s Lukášem a s Lašem technické věci, ale koukám, že ty už máš další věž. Jej. Jo, už jsem se tam vyšplhal, byla to zábava.
A další tapka... Ježíš, tam ten skafandr vypadá fakt hrozně, ještě jak se klipuje do toho štítku. To je fakt příšerný, já potřebuji nějaký nový hadr, jo, urychleně. No si sundej ten skafandr, to je taková... No a tohle je na té zahodě další super věc, že když si odemkneš tu věž, tak vidíš jenom prostě mapu, ale nevidíš tam absolutně žádné ikonky. A všechny ikonky tam buď musíš... Jo, to je nová funkce té tvé Sheikah Slate. Mm-hmm. Všechny ikonky tam musíš buď ty ručně prostě naflákat skrz ten jakože dalekohled, tu Sheikah Slate, anebo prostě časem, že jo, když někam vlezeš třeba do nějaké šrajny, tak ona se ti to... Teď právě jako podle pípání, když to začne pípat, tak uvidíš. A teď už nemusíš lézt dolů, ale prostě vyskočíš. Jasně. Akorát, že... Můžeš si říct teďka, kam chceš. Já právě ještě nevím. Když se podíváš na tu mapu, že jo? Tam je taková džungle tam. A tam je to fakt moc pěkné vizuálně. Ale poušť je taky cool. A pak je tam ta Mount Doom. Hele, co to tam je? Hmm. A vedle toho vlevo taky něco. Tam už narazím na to, když tam půjdu tím směrem. Tady o tam jsem vyšel, že jo? Ne? Vyšel jsi tam napravo. Ježiš, já se budu orientuju. Jo, tam, kde to zahalný v těch mracích? Ještě ne. Tohle ne? Ještě víc vpravo, myslím. No. Jo, tam už jo, myslím, tam někde. Jo, já si myslím, že jo. A ta věž, tu už jsem... Ne, tam se nebyl. Když je oranžová, tak je ještě jako neaktivní. Když je modrá, jasně, tak už jsi tam byl. Ještě něco chce mojí pozornost? Oheň? No, to znamená, že tam někdo nebo něco je. Ale nebude tam většině. Myslím, dobrý, že... to už by mohlo stačit. Myslím, že máš co dělat. A kam se vydáš teda první? Za ohněm? Za ohněm. Cool. Co když choří? To bych nechtěl. Fuck. Impip. Co je tohle? To jsi tam dal ten tvůj pin. A co je tohle? To je jeden z příběhových úkolů. Jo, seek out impa. Impa. Tak na to se ještě úplně necítím, na příběhový úkol. Mm-hmm. Připadám si jako vrtulník. Kde mám konečně koně a reme? Když nějakého uvidíš, tak se můžeš pokusit ho osedlat. To můžeš už teď. Fakt? Fakt. Tak akorát musíš nějakého najít. Tak to zkusím. A koně většinou nacházíš někde prostě na zelených pláních. Takže teoreticky někde tady by... Tam... Viděl jsi to okolí tady? Tady ne. Spíš někde tam u toho lesíka, tam jako vlevo dole, tam by něco mohlo být. Já myslím, že a nebo i tam nahoře. Je to značkou toho ohně, jo. A nebo i tam nahoře. Uvidíš. Ale kdo pak to tady čeká na smrt? Bože, proč jsem tak krvelačený? Já jsem obyčejně tak hrozně hodný kluk. Ale tamhle je nějaká fialová zrůda, kterou je potřeba zastřelit. Jakub Letek má výborný, teda pardon, Lelek má výborný dotaz a ptá se, co je ta ikonka vpravo dole, jakoby nahrávání zvuku. Díky. Hele, ta ikonka vpravo dole, jak je tam taková ta prostě vlnová délka, nebo jak se tomu říká, která je teď zrovna taková skoro rovná a občas se to tam hodně vlní, tak to je zvuk, který vydáváš ty jako Link, který vydává hlavní hrdina. A je to užitečné právě proto, že někdy se tady můžeš stealthovat. No, pozor! Bacha, bacha. Skákání. Jak při soubojích, tak třeba když na poušti jsou Sand Seals a ty si je chceš ochočit. To byl ukázkový doč, Vašku. Díky. Takže jako je užitečné prostě vědět, kolik děláš zrovna hluku v kontextu toho, co se děje v tom jako prostředí okolo tebe a ty potřebuješ. Ježiši Kriste! Co to bylo? A ty se potřebuješ třeba někam dostat jako potichu, tak k tomu je to dobrý. Stejně jako je třeba dobré úplně pod tím dole, když se podíváte, jak je tam to 11:10 ten čas, tak čas ani tak ne, ale ještě pod tím ty tři ikonky prostě počasí. To je hrozně pomalá zbraň. Brutálně prostě. Ale silná, když to roztočíš, jako oboruční zbraně jsou silné. Au! Strašlivá chyba. Bacha, bacha, bacha. Musím si dát asi seafood, ty vole. Nebo já si dám tohle, tak si nepotřebuju cold resistance. No, cold resistance to je jedno úplně, že jo. Ty vole, jsem se lek. To je úplně boss fight, Dark Souls, ty vole. Tohle je Dark Souls se Zeldami. Já mám hrozný strach. Zkus ten úskok jako těsně předtím, než tě sekne. Ty vole. Jako lukni se a bacha teď. No, dobře. Hodem to vem. No, pojď. Ještě tak jednou ráno je tvůj.
Dobře. Jo! Už je po něm? Jo, super. Skvěle, jsem úžasný. Ty vole, 22. Nechutnej štít. Nice. A totální broadsword, tak to si dám líbit. Pěkně, pěkně. A ještě někomu rozbiju hubu tím mečem, protože je dobrý. A příště už potřebuji životy, příště, místo staminy. Jo, klidně. A nebo pokud najdeš nějaké určité suroviny. Já jsem viděl, že tady ještě jsou. Určité suroviny, tak si můžeš navařit něco skvělého. Ale každopádně ještě k tomu počasí. Tam jako dole vidíte takovou malou písu, takovou malou předpověď a je to... Co dělá? On tě tak píchá tím kopím jako na dálku. No to vidím, jako ale dálku, já můžu uskočit. Tak pojď sem, hajzle. To je divné. Dobře. A to je hrozně užitečné v tom kontextu, že když se třeba chystáte na nějakou velkou horu a vidíte, že teď je sice třeba prostě polojasno, ale že v té vůzovkách jako předpovědi je nějaký mráček nebo déšť a bude pršet, tak se na tu horu třeba úplně jako nemusíte vydat, protože když prší, že jo, tak to klouže, takže se pak jako leze mnohem hůř. A pak jako nad tím zase máte indikátor jako teploty, což jsme už v praxi ukázali minule, že se potřebujete příkladně obléct a tak. No to ani nezabilo, ty vole, to je strašný. Ale odletěl teda slušně. jako koukám, že rád hází zbraně. To je docela zábava, no. Dobře. Jsem genius. Se povedlo. Hele, tady zrovna něco hoří. A já zrovna potřebuju někoho poslat do říše mrtvých. Nechtě tahle ta pochoreň tvým světlem v cestě do řeky smrti, hajzlem. Ty jsi poeta. Mají zajímavou jako taktiku. Ty. S Bohem! Uvidíme se v pekle. Tak, teď mi dejte svůj poklad. Jenom dřevěná druhla, jo. A třeba tam je něco super. Tolik zabíjení, no? Jdeme. Fisherman's Shield? Ok, super. Ale... Cože? Aha. Tak štíty te... máš plné. Ale jaký mám štíty, jdeme? To je ta otázka. No ten Fisherman, to je taky trojka, takže... To nevadí, ho chci vypadat víc cool. Jo, to je pravda. Už začíná trošku pršet. Koukám. Takže bych se na skály úplně nevrhal teďka. Jo, já spadnu. Hezky. Teda blbě, ale víš co. Počkej, co mám za equip? Tenhle ten slabý štít, OK, může být. Tenhle ten look dobrý, který se mi snad nerozbije moc brzo. A tady Claymore si můžu teď equipnout třeba. To za chvilku rozbiješ a pak máš další zbraně. No teď jo, to je fakt dobrá ta Claymore. Pohoda. Já jsem ji nesnášel, ale už ji mám rád, potom co mi dovyhrála souboj. Tak, co tu ještě je? Tady je nějaká... Jo, tady chci ten jeden. Jo. Pěkný. Dost pěkný. No, podívej se, dobrý bow. Moc pěkný. Ještě něco? Asi nic, a jdeme. Tak, to byla taková malá odbočka vražedná. A jdeme dál. Akorát, že fakt bych potřeboval... Neměl tady oheň? Jako dvařící? Asi ne, víc. Myslím, že ne. Že tam byly jenom takové ty jako pochodně. Z těch hlebek. Už já potřebuju ty vole, si navařit nějaký další jídlo. Jako třeba jablka, já si s ním, nebo banány a takhle můžeš jíst i jako syrové, že jo, je to v pohodě. Akorát myslím, že když je uvaříš, tak ti trvá trošku víc života. Jasně, ale je fakt, že tohle to stačí zatím. Co jsi říkal o těch skalách? No nic, v pohodě les, akorát když prší, a teď už myslím, teď už neprší prakticky. Tak to klouže, takže se leze dost blbě, hlavně když máš ještě takhle málo staminy pořád. A teď už přestal. To je pěkný, to je jak ty je někde na horách. Protože jsem na horách, okej. Okay. Zrovna, jestli tady byl někde ten kůň nějaký. A tamhle už je oheň, takže můj cíl je v dohledu, Adame. Tam to bude úplně hustý, to ty jako vůbec nevíš, co mě tam čeká. Já nevím. Tady bude kůň, již tady je to moc hezký. Tady by nějaký kůň být mohl, ale... Tady je to fakt moc hezký, tady se mi to hodně líbí. To je pták jenom nějaký. No dobře, budu konzervativnější. Nice. A máš jídlo? Na, koně. Takže stealth ze zadu a nesmí tě vidět. A co potom? Pak, a potom dostaneš prompt na
Myslím, že to je Ačko, jestli se nepletu, aby za něj skočil a pak ho musíš jako SUV prostě hladit chviličku a on se bude smíkat a myslím, že to děláš L1. V prdele. Ale nesmí tě vidět, když k němu jdeš. A pokud budeš mít jako dostatek stameny, protože někteří koně jsou easy, někteří ne, tak bude tvůj. Pak si ho můžeš zaregistrovat u stájí a dát si na něj speciální otěže, speciální sedlo a časem ho i upravit. Třeba prostě barvu hřívy mu změnit, prostě zaplést mu to do copánku a tak. A když je hodí jeden, tak to spanikaří všechny? Myslím, že jo, když jsou blízko sebe. Jako teďka by zdrhali asi všichni, kdyby tě třeba ten napravu viděl. Tak to jsou idioti, proč tak blízko u sebe? Ne, musíš opatrně. Teď nebo nikdy, ty vole, tohle je můj komandos moment. Barec se blíží. Tyhle, vidět taky vision cones, to by bylo pěkný. Nebo je klidně prostě rozežeň a třeba jo, tím trochu izoluješ, no, já nevím. To... Uvidíme, teď to zkusím. Pojď, ty vole, pojď. Myslím, že Ačko bude ten mount. Teď nebo nikdy, kurně. A potom ten SUV? A pak je SUV, je myslím, že L1 a musíš to jako mačkat furt jako pořád, dokud budeš mít staminu, které teda moc nemáš, ale mohlo by ti to vystačit. Dělej. No, tohle jsou vždycky hrozně krásné scény, když tak zapadá sluníčko, to se mi líbí. Já to úplně nedokážu ocenit, protože potřebuji toho hodně zničit. Já vím. Potřebuji tvojí vůli. Ale dobrý, teďka. Cože? Jak mě viděl? On tě spíš asi slyšel. Protože se splížil jako plnou rychlostí. Spíš se, jako těsně za ním se zkus splížit hrozně pomalu. Jakože tou páčkou jenom lehce, takhle víš. A to je právě ten zvuk, no, jsme u toho. Ale jako mít koně je super věc, takže bych to zkusil být tebou. Future Q se ptá, že když takhle vyčistíme nějaké stanoviště od nepřátel, jestli zůstane navždy prázdné, nebo se animáci po čase respawnují. Respawnují se vždycky, když je takzvaný Blood Moon. To je jednou za já nevím kolik herních dnů. Ale já jsem skoro tam. Možná pak zpomal trošku, abyš víc úplně přesně ze zadu, ne takhle lehce z boku. Ajajajaj. No. Teď, kurva, teď, prosím. Jo, to je dobrý. Co teď? Teď. A L1, furt mačkej. Doufám, že ti vyjde stamina. Dobře, je tvůj. Yes! Nice. Bravissimo! Máš koně. Tak to je geniální. Super, gratuluju. Hodnej koník. Já jsem chtěl nějaký jiný. No, ale možná, teďka, ale... když máš koně, tak samozřejmě on na tebe ještě není zvyklý a nebude tě úplně 100% poslouchat. No to koukám, on nebude tak, jak chci. No, a musíš prostě na něj třeba tak jako na reálného koně nebo reálného psa, že když udělá to, co... ty chceš, tak ho prostě pochválíš tím, že ho dáš ten SUV, jako zase on ho prostě pohladí, že jo. Aha. A tak si s ním postupně buduješ ten bond, ten vztah. Sakra. A tak už mi neuteče? Ne, to je tvůj. Ale musíš si ho potom zaregistrovat ve stájích, bacha, tam jsou, myslím, že... Ne, to jsou ti. Takže jako když ho teď zavolám zpátky, tak... Teď přijde, ale já si popravdě úplně nejsem jistý, jak to funguje, když ho nemáš ve stájích. Jestli je tvůj na furt, nebo ne. Já jsem si ho vždycky jako zaregistroval. Ale já ještě buď žádný stáje nemám, takže... No, musíš najít stáje, to bylo tam u toho jednoho šrajny, kde jsi zdával jako waypoint. Já chci doprava, ty vole. Jako občas osutuj, anebo můžeš samozřejmě, a takhle, když jako je tam ty srdíčka, tak to... Nebo můžeš samozřejmě jako z toho koně se skočit, vzít si jako hold, přivaření jako do ruky třeba mrkev a dát mu ji a on ji sní. S tvých rukou. A pak bude hodnej. Pak bude hrozně happy. To je fakt hodný. Akorát z útesu s ním samozřejmě nemůžeš. Pff, ok, teď zdrhnu úplně. Ale můžeš bojovat jako i jako na koni, s tím můžeš jít, můžeš jezdit rychle, když mačkáš Ačko. Teď se mu něco nelíbí. Nelíbí, viď? Ale co? Tak promiň, koníku, doprava běž, šup. Hodnej. To je hustý, jak to funguje, takže fakt, když udělá to, co chci, tak... Hele, ale to je hrozně nahoře někde ten oheň. Jak tam jako s tím kojem se tam asi nedostaneš, to si myslím, že ten oheň je někde fakt jako... Ale já ani nehodlám přijít, takže... Tak já se vrátím k té stáji tedy. Když si dáš ten dalekohled a podíváš se na ten tvůj jeden pin, ty nevím, kde byl. Aha, to nemůžu asi skonět, co? Myslím, že jo. Aha, jo akorát ne v trysku. U toho červeného to bylo? Nebo ne? Ne, to je ta džungle, tak u toho modrého. U modrého je šrajna, no. A trošku, když půjdeš trošku vlevo, ono to bylo někde, jako v tomhle úhlu to možná neuvidí, počkej, co je tohle? Jo, bylo to tam. Hmm. Tak ale já pojedu na modrý, to je v pohodě. Dej si mapu, please.
A tady když se podíváš, tak když se prostě dostaneš, když se budeš jako schopný dostat na tu cestu, tak si pak v pohodě. Jo, to jsou cesty, to se tohle tam, jsou to cesty, tyhle ty žluté čáry. No jasně, tak to je easy. Tak to je dobrý. Tak jdi na cestu. To se mi nemůže nepovíc, ne? Ne. Doprava koní, hodnej. A akorát jsi tady není útest. No, bacha, musíš najít správnou cestu dolů. A třeba někdo bude. No tak. Víš, to je úplně jak mít vlastní zvířátko, to je úžasný. Doleva. Přejď tu lišku. Tohle není moc prudký, co? Asi. Nevím, zkus, no. To se tohle půjde, jako. Ale nevím, jak tam potom dole se to vede krásně k tomu. Vidíš? Ty jsi hodný koník. Ono, když držíš třeba, ty nevím, co to bylo, asi L2, nebo R, ne, R2, ne, něco držíš, tak toho koně můžeš ovládat dost jako přesně. Jakože s ním můžeš třeba sejít nějaký, ne úplně mega útes, ale něco ostřejšího. Dal bych si něco ostřejší. Ale dobrý. Ale tady jsou nějaký ty divný kameny u cesty. To probudilo můj zájem. Koníku, nedělej bordel. Aha, on je nějaký proláklině a nemůže z ní ven. Dobrý. Už jsem se tak, že jsem na mě přišel jak v nekonečném příběhu, ty. Adame? Co to je? Koupně to uvidíš. Jablíčka? Stůj! Jsi sedl rovnou? Ne. Mě se proklipu. Proklipoval se. Bacha! Bacha na koně! Ty vole. Nice! Akorát taky nám zbraň. Ale ne na dlouho. To je možná trochu moc silný na něj. A nevadí. Já si ještě na něj vezmu tady bokospí. Tak ne. Koníku! On je tamhle. Přemýšlím, jestli přijde, nebo? Já bych spíš měl dát i tomu šestýmu, viď? Koní! A taky tam taky dám ty jabka. Musíme holdovat? Jo, musíš hold a to ti tam ukáže takovou prostě jako ikonku. Když teď půjde zpátky takhle, tak to tam jako tref do toho. No. Je trošku pruda. Vedle. Proč jsem to všechno sebral? Idiot. Ach ne. Ale tak to musím, dokázat, ty vole. Jo, takhle. Tak. Hej, tak už jenom pětkrát, ty vole. Ne. Tak, omluvte mě za nudný stream. Daniel Žáček se mě ptá, jestli nevím na Switch o nějakém izometrickém RPG ve stylu Baldur's Gate, Pillars a tak dále. Jestli je tam vůbec něco takového. Tyjo, lidi tady píšou na chatu Titan Quest, což teda není úplně ve stylu Baldur, že jo? To není, no. Ale, a bude to ještě Diablo, což taky není. Ale nevím, se přiznám, já tyhle hry na Switchi úplně nevyhledávám, takže nevím. Jako teď tam bude Wasteland 2, což jako k tomu má trošku blízko. Skoro bude, Adame, skoro. Ale třeba taková ta Enhanced Edition. Hurá. To je Pokémon? To je Korok. To nejsem Hestu. OK, Children of the Forest, takže jsme v Game of Thrones, teď najednou se. OK, a teď ty jako můžu vzít jako nebo co? To ti nebude vadit, Koroku? Dobře. Jsou to životy. Nenechám to tady ležet. Co to je? Shield. Docela slušnej. Můžeme. Aha, nemůžeme. A těchto těch Koroků je ve hře, myslím, že přes 900. 900? Myslím, že jo, jestli se nepletu. Je jich tam fakt jako vyšší stovky, opravdu hodně. A jsou třeba prostě pod kamenem, někdy jenom tak někde, někdy jsou za nějakým prostě menším nebo větším prostě puzzlem. A když jich máš dost, tak si můžeš u toho týpka, co se jmenuje Hestu, zvýšit inventář. A musíš ho nejdřív najít. No tak to je docela slušná motivace, to je pravda, no. Jako většinou je nacházíš fakt jako úplně v pohodě. Bude se ti to koníku. Dělat? Nebude? Dobrý. Jsme kámoši. No a tam už vidíš na té minimapě tu cestu, tak jako na ní běž a na té cestě myslím, že stačí držet jenom Ačko a on už pak utíká sám. Já bych na ní šel, kdyby ten blbej koň poslouchal.
Co to je pod ním? To jsou jakoby dva sloty na sprint, když to zmášneš, Ačko. Tak, a teď jeden, druhý, a kdybys to chtěl pořád, tak ten kůň tě prostě skopne za sebe, nebo jako vyhodí. Okay. A někteří lepší koně mají těch slotů třeba 6. A to se mu postupně doplní. Bacha, ta hudba znamená, že to jsou nepřátelé nikdy. Aha, ne, sorry, tak. Podle mě tamhle možná jsou, no. Asi? Nevím, já tam podezřelý. Nevidím, jestli tam někdo je. Jdu to jo. Prozkoumat a zabít. A vařící místečko, no. Tak kvůli tomu musíte zemřít. Mám se, že to je nevím. Počkej, jsou to nepřátelé, nebo to jsou lidi? Že jako občas nacházíš nějaké... Archery camp, tak to je dobrý, to jsou kámoši. A možná ti dají nějaký questík? Hm? Okay. Tak questí dají až ve dne. Ale můžeš to vařit, jestli chceš. Můžu. A taky, že něco povaříme, Adame. Povaříme třeba houbičky, jablíčka... Future Q se ptá, jestli jde toho koně naučit špatné povely, jako například chválu za jízdu doprava, i když jsem chtěl doleva. Bylo by to fajn. Ha? Teď se vařil něco skvělého, že tam ta hudba. To tum, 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 tum. To je úplně hrozně silný jídlo na to, že to je z takových obvyklých ingrediencí. No, správné prostě, když trefíš ten správný recept, a tady máš pak recepty na úplně prostě jako krabí chili a fakt jako special věci. Tak to si uvařím ještě tak dvě. Aha, a najednou to je ale horší. A ty jsi tam dal něco jiného, ne? Nebo jsi to hrál míň těch surovin? Každopádně ne, to jako nejde. Prostě kůň buď je furt stejný, anebo se chová správně, když ho jako chválíte za správné věci. To má vždycky různý věci prostě. A když teď prostě jenom uvařím tady mít, tak by to taky mělo fungovat, ne? Jo, akorát to bude jakoby nic moc, že když k tomu nedáš jako žádnou blinku nebo sůl. Jasně. Nebo nic. No. Proč ne? Tak počkej, co tady máme za věci? Co když to uvařím s... Když, no... Opálem? Ne, to by vůbec není. Těžko. Jako s kamenem ne, ale když vezmeš nějaké ty prostě monster parts a uvaříš je s nějakýma jinýma, tak můžeš vytvořit nějaký super elixír. A ten ti může dávat nějaké velké bonusy, třeba na damage, defense a tak dále. Ale to se přiznám, že v hlavě úplně nemám, jak se tohle vaří, že to jsem... Zkusíme to uvařit a uvidíme. Moc nedělal. To nevadí. A můžu to stejně sníst, že jo? Jo, to ti doplní to jenom srdíčko, nebo kolik to bylo. Tak zkusíme to zkombinovat s tím okem jejich. To už jsem možná zkoušel teda, ale... A ještě s těma gác, proč ne? Třeba jsem specialita podniku. Třeba trefím jackpot. Nebo jo? Ne. Tak nic. Tak ještě jeden pokus, Adame. Zkusíme udělat tohleto... s jablíčkem. To by mohlo být fajn. Aha, jenom trochu lepší meat skewer. A když to udělám s houbičkama? Meat mushroom. Super. To bych si dal docela. Hele, dá se tady teda spát, abych si od nich myslel ten quest? Myslím, že u ohně můžeš spát, ale nevím, jestli tady vydří celou dobu ten kůň. A já nevím, které se mají quest. Jo, když dáš ten sit, tak si můžeš vybrat, já, jestli sit... Kašlu na to, jenom koníčku. Bum, bum, bum. To bude můj kámoš, ten kůň. Už je nikdy opustit. No, jsou další koně, hele. Těch tady je. Můžeš jít doleva, prosím? Díky. Koni, doleva. No proto. Koni, doprava. A když jsi na té cestě, a já už nevím, čím to bylo, když zkusíš třeba jenom jako dřetáčko, tak myslím, že on jede sám. Ne, jede sám. Oh! Teď nevím, čím to bylo. Tyvo. A nebo vlastně možná, když nedržíš nic, jenom ho prostě jako nastav na cestu a všechno pustí. A nebo, oh, ne, tak musíš, myslím, že dřetáčko, no. Já už to nepamatuju. Nevadí, zasprintujeme si. Doprava, doprava, hodnej koník. Doprava.
Teď nejdeš úplně po cestě. Adame, neruš mě, kam jsi to dostal, pane bože. Počkej, máš pravdu, nejdu úplně po cestě, já se radši vrátím. Ta cesta teda není úplně viditelná, ale ona vede tam na tom útesu, no musí být. No tak jako trošičku, no. Jasně. Je fakt, že těch 100 let Ganonovy nadvlády asi trošku to spustlo tady, ten jak ta infrastruktura místní. Ne. Ty musíš jít vlastně někam prostě poblíž k tomu, modrému markru. Mm-hmm. Takže pak doleva na tom rozcestí. Koni? Hodnej. Přišel na chat Okami a ptá se, jestli má zde kůň svou vlastní hlavu. Jestli jo, tak je to mega. Dost, ty vole. Má hlavu, kterou chce narazit do stěny, to vypadá. Jeď. Hodnej. Já jsem si udělal prostě koně, které jsem mu... Teho udělal, prostě měl jsem koně, kterému jsem spletl prostě do copánků, tu hřívu a ocas. A celé jsem to obarvil nějak na zlato, to bylo jako hrozně cool. Ty seš tyran. Tohle přesně je, jo, ty jsi blbej kůň, já ho při prvním příležitosti prodám. Tak když si s ním vytvoříš ten bond, tak to bude úplně pak super, že jo? Pak tě poslouchá na slovo a dokonce občas bojuje. To je úplně jako Red Dead Redemption, fakt. Jakože prostě jako kope nepřátelé. Počkej, já není to náhodou někde nahoře, to modrý? Ne, tady jdeš dobře. Jo, koukám. A tamhle už to bude. Tak máš další koně. Já vidím, no. Tady je koník. A jako co kůň, to jiný kůň, jo? Nebo jako jiný typ prostě koně. Jakože třeba strakáči jsou, myslím, že rychlejší, nebo víc vydří, teď už nevím přesně jak. Tam na kopci další šrajn, ale tohle stáje a tady to můžeš, tady jsou vždycky, tady máš prostě možnost vždycky přespat, vařit, něco si koupit. Super. Taková jako mini městečko, když to řeknu, takhle. Nechce se mu tam. Nechce. Hodnej. A teďka na tom koni běž k tomu pánovi tam... Jako... Já bych chtěl zpomalit nejdřív, ty vole. Tak dej páčkou. Dobrý, tohle. To Ačko jenom jednou třeba, no. Aby šel, aby neutíkal. To je blázen, já jsem dal jenom jednou, on úplně běží jak úplně šílenec. Tak páčkou, jak bacha nepřijíží lidi. Počkej, vyskoč na něj, mountni ho. A zkus jenom páčkou, to Ačko nemačkej. Jestli se rozejde. A nebo jenom jednou Ačko, zkus. Tak, dobrý. A běž s tím jako k tomu přednímu tomu, na front desk. Ještě běž? Já se snažím, Adame. Tady doprava, no, tady. Já se snažím. Já vím. No, je tvrdohlavý koníček. Tady do toho okna a k tomu pánovi si běž prostě promluvit, tady do okna, jak tam stojí. A teďka ZL a Ačko, to znamená L2 Ačko. Tak, super. Yes, I do. I don't. Dobře. OK. Register horse. New horse. A tady máš nějaké statistiky, že jo? Prostě jako každý kůň má jiné trošku. A ty nemáš prachy, no. Takže si ho nepadá. Já prodám něco tady tý paní. Můžeš zkusit prodat. By the way, hrozně cool je, když z toho koně se skočíš jako výskokem. To udělá takhle salto, myslím. Jo, bídle je cool, no, ten je jako prodavač. Okay. Tady, když se na ní pojáš jako zazadu, tak vypadá trošku jako brouk. Aha. A stalkuje tě úplně všude. Look what I've got. Chtěl bych prodat, no jo, prosím tě, podívej se na to. Tady horny prodám. OK. Asi ve vatě. Jako hodně prachu dostáváš za ty horniny, ale... No, to koukám. Když to řeknu takhle, tak jako není úplně dobré se všeho zbavit, jo? Ale v pohodě, protože tu hru úplně nebudem dohrávat, takže jako klidně prodávej. 144. Teď můžeš koupit vlastní stáje, ty. Jsem v klidu úplně. Tady ještě křídílka mu prodám. Ty se to dá hodně číp, ale to nevadí. Super. To je dobrý pocit mít najednou strašně moc peněz. To bych chtěl zažít v reálném životě někdy. Goodbye. A Tivátor se ptá, jestli se dá hra projít stealth stylem a pokud ano, může nám Vašek ukázat tichý průchod bez jediného zabití. Adame, můžeš na to tak zareagovat? Asi úplně nemůže, no. Jako Vašek ukázat tichý průchod. A někdy nejmi mohl, Adame? Jako nemusíš vůbec, jako bokobliny nemusíš zabíjet, že jo, ty nepřátelé. Protože ty questy většinou jsou takové, že
málo kdy něco musíš jako zabít, takže jako jediné, co musíš zabít, je prostě Ganon. A name for my horse? No, pojmenu si ho. Tak jo. Jak se dává shift? Tam ta šipka. Jo. Ty vole. Víš, jako to tam pak píše hlášku, když na to jako koně zapískáš a on nemůže přiběhnout. Tohle to napíše Adam is not able to come. Bez srandy, vole. Tak to je mi líto, no. Ach jo. To je... Ale jinak jo, jinak ta hra vás jako do souboju prostě nenutí, takže jako vyloženě stealth bych to nenazval, ale prostě nemusíte bojovat, fakt nemusíte. Jediné, co musíte zabít, je prostě hlavní boss jako Ganon, ale to je v podstatě to jediné, jinak všechny zbraně můžete někde najít a pak jít rovnou na Ganona. Takže úplně v pohodě. A vylepšovat si staminu a srdíčka, tak to děláte skrze ty, že jo, skrze šrajny. Kam se teď zrovna podívám? A v těch se až na výjimky nebojuje, nebo až na některé teda typy šrajn. A zvětšovat inventář a takhle si zase můžete skrze ty jako Korok Seeds, které taky nezískáváte jako bojováním, ale nějakým jako puzzlama, takže ta hra je vlastně velmi pacifistická. Mm-hmm. Ale nemusí být. No, to nemusí, no. Tak ale prostě jsou agresivní, ty nestvůry obtěžují mě, tak musí zemřít. Seventino se ptá na něco, co úplně nevím. Jako, kdo je vlastně Link? Jaká rasa to je ve světě Zeldy? Máš pičaté uši, no, ale... Má, no. Jako, nezaznamenal jsem, že by to byl elf, nebo něco. Se schválně kouknu. Když může být, tyjo, 100 let v kuse zamražený někde, no, tak to mám možná magie nějaká samotná, no, já nevím. Tak, pojďme trochu využít naše puzzlovací schopnosti. Už jsem úplně zapomněl, co vlastně umím. Tak to jsem zdravý. Jo, dobrý, tak tohle ještě zvládnu. OK, díky. Jo, to je štít. Tohle je, jasně, takhle si to dělám. Magnet. Pusť se ty vole, jo, dobrý. To nejskučí celý ten blbec. To bude asi potřeba nějak vyřešit rozumem. Hele, dveře. Rejs. Bam! Hylian. Tady je přítel, ale nevím, hal. Jo, sorry, tak tady možná je. A tenhle je easy. Akorát bacha. To tebe nestřelí. Neboj, to se mu nemůže podařit nikdy. Super. Dobrý. Ne, tak jako rasa je to prostě Hylian, no. Ne, špatně, Linku. Ty jsi ocas. Pojď za mnou. Já jsem se teda úplně na nějakých Wikipediích a takhle nezabředával do lore Zeldy, takže úplně nevím, ale... Najzle. Rozbil jsem si ale boko spíš kvůli tomu. Takže teď musím to dodělat tady tu obrovskou palicí. Pff, ty vole. A nebo ho střelil do toho očička. Zalokovat a on... A pak uhni. Jo, nebo mít štít. Ještě můžeš, když jsi loknutý, jako na nepřítele, na jakéhokoliv, i když po tobě střílí třeba tenhle ten, a nebo když po tobě seká mečem, nebo čímkoliv, a máš prostě před sebou ten štít, tak úplně v tu správnou setinu vteřiny, když máš s tím štítem Ačko, tak on tak jako udělá prostě takový dash tím štítem a třeba zrovna tyhle ty guardiani, tak jim tím štítem prostě vrátíš ten laser zpátky na ně. Jasně. A to je na ty guardiani strašně platné. Ale na ty velké potom teda samozřejmě. Pust se. No to je to Bčko, to si zapomínám, ty vole. Truhla. Nějaká luxusní úplně. Co v ní bude? No jako slabší luk, ale luk. To je dobrý. Aha, to jsem nechtěl tak ani zavolat. Počkej, když mám... Když mám ten luk no. A zruším ho... Tak máš equipmenty. Jo, tak já si můžu klidně vzít ten travel, ať ho zničím nejdřív. Ale teda předtím ještě by to chtělo... Jasně, dobrý. Jo, ten skafandr vypadá hrozně. Já vím, Arame, tak mi to pořád neopakuj. Co tady ještě máme? Jo, vlastně ještě umíme. Jo, tady jsou schody, to by možná mohlo pomoct v mém hledání.
Cool. Jo! A! Ještě jeden tam je. To je nějaký víc... Kámo. To je nějaký víc badass. No to nedává se s takový damage. Ty vole. Y. Tak, pěkně. Ještě jednou. Super. Bezvadný. A máš teďka luxusní kopí. To si schová na potom. No, dobře. Teda nemá jako velký damage, ale... Super. Ale na Guardiany je to silné právě tyhle ty ancient weapons. OK. No tak tím pádem asi není moc co řešit, no. Dobře, to asi nedám. Nemohl bych třeba zkusit... Počkej, co mám ještě schopnosti, musím podívat. Mám stázy a kryonis, ale kde je voda? Počkej, nic mi říkej. Já teďka říkat nic nebudu, jako na tohle si přijď sám. Dobře. Jsem zdravý, no, jak to. OK, počkám. Sakra. Stáze... Bomba. Tam se nedohodím, co? Nic. Dobrý, ty vole. Co dělá ta stáze? Ona vlastně udrží v čase nějaký objekt, ne? Mm-hmm. To znamená, že já můžu teoreticky... Co? Stopnout time pro tu věc? A udržuje během té chvilky v tom objektu tu kinetickou energii, kterou ty tomu dáš třeba útokem nebo něčím. Jo. Takže já teoreticky můžu... Můžu dělat to, že... Třeba vezmu bombu, položím ji na zem. No. Pak ji omel odpálím. Pak si můžu dát do stáze a odpálit ji tam nahoru, ale dobře, no. Tak já si radši dám nějaký jídlo, ty vole. Bože můj. To bylo strašný. Ale to náhodou nejsou magnetické věci, viď? To jsou jenom ty dveře, myslím. A ta tuhle, ale na to nedosáhneš z téhle dálky. To nemá zase úplně neomezený reach. A kdybych náhodou chtěl ty dveře vyrvat z pantu a vzít si sebou jako most. Ty vole, musíš to má... Takhle. Jo, aha, jasně, dokud to není žlutý. To asi nepůjde. Tak nic. Než na to přijdeš, tak Daniel Žáček se mě ptá, co jsem říkal na poslední souboj s Ganonem. Já byl celkem zklamaný. Přišlo mi, že po všech Divine Beastech to bylo trošku moc easy. Myslím, že i v pozdní fázi hry by to mělo být challenge. Hele, zklamaný jsem nebyl, ale souhlasím, jako prostě po všech Divine Beastech, po všem, jako úplně všem, když jsem měl Master Sword a Hylian Shield a prostě všechno a byl jsem úplně nejnaboostovanější, jak jsem prostě mohl být, tak ten Ganon prostě není žádná velká výzva, protože prostě už se na to fakt jako extrémně připravený a on je oslabený, že jo, díky těm Divine Beastům. Ale myslím si, že kdyby třeba šel na Ganona teď Vašek, tak by to bylo jako fakt těžké, jako možná, i pro mě. Možná až nemožné. Ne? I pro mě, pro tebe a takhle. Jako kdybys měl ty zbraně, kdybys jsi jako cestou nebo v tom zámku nafarmil ty zbraně, tak by to šlo, ale bylo by to fakt jako hodně těžké. Hlavně, protože nemáš prostě ty, ale prd. Ty srdíčka, nic jako nemáš, takže to jsem nic to udělal. Nic. Aha, tak nic toho, já jsem si to... Prostě to je velký kamera, ty do toho střílíš prostě jasně, úplně obyčejné šípy, takže... Takže by to hodilo něco velkýho. Ale víš co a jak? Co? No jestli víš jako co do toho hodit velkého a jak to tam hodit? No třeba kopíce na zádech. Je to dostatečně velké? Na tolik šutrů? Já nevím. Tak co tam ještě můžu hodit, ty vole? Lera bombu, ale... Nebudu ti radit. Kámo. Jak bylo se tohle přišel ty třeba, mě zajímalo takhle háranku. To nepamatuju. Jako je pravda, že v nějakých šrajnech jsem se zasekl na pár minut a fakt jsem jako takhle běhal jak ty kolem do koláčů, měl jsem úplně, jsem byl v nouzi, v nesnázi, ale jako nepřijdou mi ty šrajny nějak moc jako, že by tě trestali. Jsou jako logické, stačí prostě pořádně se dívat okolo, pořádně si uvědomit, co máš jako za schopnosti a co se po tobě vlastně chce. Dobrý, takže já si myslím, že se po mně chce,
abych se dostal tí truhle, protože hezky svítím. Otázka je, jak to mám doprdele udělat. Voda tady nikde není prostě. Mm-mm, v téhle šraně ne. Občas tam bývají vody, že jo? Nebo jako vodní pasáže, ale tady ne. Magnet jako bombu tam nedohodíš, že jo? To jsme si už vyzkoušeli. No. S magnetem to je moc daleko. Bože, já vždycky přehodit. A... Takže musím stázy, ale jak? Co tam můžu hodit, co je dost? Spíš teda ještě jako Daniel Žáčku k tomu fightu s Garonem. Se přiznám, že ten fight s tím, jak se jmenuje, samotným Garonem, ten mi nepřišel tak jako špatný, ale spíš trošičku mě zklamal ten, ježiš, já už nevím, jak se to jmenuje přesně, ten Dark Beast Ganon, ta jeho poslední fáze, kdy tam jezdíš na tom koni, tak to jako bylo takové už jako příliš easy. Ale zase vizuálně to bylo hrozně epické a strašně cool a ta hudba do toho a všechno takové prostě pěkné jako vyvrcholení celých těch třeba 150 hodin, že jo, celého hraní, tak to bylo jako fajn. A navíc, když už jsem byl jako naboostovaný, tak zase mi přišlo OK, prostě toho zničit na pár rán, protože už jsem byl to. Tyhle šutry ani nejdou tyhle sebrat, to je škoda, to mě napadlo, že možná mohlo jít. Ale nejdou, a co ta truhla? Jo, počkej, to je stop time vlastně. To je stop time. OK, to jsem neměl úmysl udělat, to nevadí. Okami se ptá, jestli jsme zkoušeli někdo emulaci Zeldy na PC. Já ne. Ty asi taky něco. Ne, to jsem fakt neskoušel. Ani to úplně nemám v plánu, se přiznám. Já tady asi budu navždy, Adame, jestli... Hele, jako řekni si, jestli chceš, abych tě někam pošoupnul nějakým směrem, tak... No, tak mě pošoupni. Tak se otoč. A u těch dveří si všimni těch šutrů vlevo. No. Jak jsou naprasklé. A co máš ještě za schopnost? OK, chtěl jsem to rozřezat těma dveřma, tak to nic. Čím jiným bys to mohl rozbít? Už to chápu. Ne, já chci jít pryč. Ještě tenhle jeden, myslím, budeš muset asi zničit. Jo, protože tím se by... Aha, jasně. Ty vole, tam bych nikdy nepřišel. Ale jo, to bys pak všiml, že u tam těch dveří to není a u těchto těch to je. Ty byl vtipný, že ty dveře spadly na tebe a zabil tě. Okay. A teď myslím, že by asi měl jít jako vyrvat z plantu, jestli si to dobře pamatuju. Jo, a máš most. A tímhle můžeš samozřejmě jako převrhnout tam ty šutry, protože to má nějakou fyziku, že jo. Takže když teďka tak půjdeš doleva, anebo tak. Jo, počkej, ale to je vlastně, já tam nedostanu nahoru. No tak můžeš i z toho, že jo. Jakože si vylez tam nahoru a... Já vím, no. Jestli to tak jako dostřelí, ta magnézis, takhle dál kvál, snad jo. Už mi to došlo. Ne, tak musíš ještě zaspora, no. Skoro, ty vole, možná by to ještě šlo mimo, kdybych nespadnul. Pohodu, uděláš postupně takhle. Jako nějaké typ, jako design nějakých těch šrajnů je tak strašně důmyslný a hrozně komplexní. Jako tahle ještě relativně taková, jako, ne easy, ale prostě jako jednodušší. Nějaké jsou fakt úplně, že čumíš prostě, co a jak tam jako vymysleli. Fakt jako obdivuhodné. Ty tam jako patrně vidíte, nespadlo. Pozor, já tam trochu čím. Jako podle toho stínu se řídí, aby ten stín byl trošičku tam a trošičku tady. Tak, možná. Dobrý, super. No, nevím, ještě spadne všechno. Tam je ten tvůj šíp ještě. Dobrý. V pohodě, vypočítaný. Opál. Jo, proč ne? Teda jako kvůli jednou opálu tady absolvovat takovouhle mentální gymnastiku, to je teda hustý. A tak stejně bys musel ty dveře z těch pantů vysadit, aby se dostal sem, že jo? Protože tohle to je ten cíl jako každé šrajny. Super. To bylo moc těžký, Adame. To už nechce kvůli žádnou další. Ale...
Do toho se právě dostaneš, jako naučíš se přemýšlet tím stylem, že jo, a hlavně si uvědomíš, že jo, jaké máš ty schopnosti a dřív nebo později na to kápneš vždycky. To je fakt strašný, že můj kůň je chytřejší než já. Okami se ptá ještě, jestli jde vlastně ke Switchi připojit Xboxový ovladač. Ale neskoušel jsem to, ale divil bych se, kdyby to šlo. Protože Switch není PCčko, jako jde třeba k PlayStationu připojit Xboxový gamepad a hrát s tím, to asi ne, co? To asi ne, no. Takže pochybuji, že to půjde u Switche. Za 4 ty Spirit Orby mám skill point? Máš možnost je proměnit buď za jedno srdíčko, anebo část staminy. Jasně. Takže... Takže mě ještě zbývá docela dost náhranek než... 3 šrajny. Hele, šrajnů je tady taky jako strašně moc, takže úplně v pohodě. Taky že jo. Takže máme první šrajnu splněnou mimo tam tu, jako tutoriálovou oblast. Hlavně, že mám koně, to je důležitý. Máš registrovan... To vlastně nemáš. Nebo už ho registroval? Registroval. Jo? Super. Tamhle na mě čeká hodný chlapec. No. Nice. Viděl jsi to? Já jsem naprosto úžasný člověk. Ještě ti ukážu jeden boží trik. Skoč z něj teďka jako skokem. A když během toho skoku dáš šíp, jakože zamíříš, prostě lukem, udělej to. Počkej. Vyskoč a zamíř, tak máš takový slow motion. Ne, ne. A to je boží, takhle můžeš prostě... Cípně ptáku! No? Takhle můžeš prostě utíkat, nebo jako jedna koní, že jo, a teď vyskočíš a ve slow motionu dáš třeba 2-3 headshoty a hrozně cool. Geniální. Ty protip. Musím říct, že tohle je prostě geniální. To jsem fakt nečekal, že mi ta hra povolí prostě. Takhle jumpnout. Kde jsem? Chci se podívat na červenou, třeba. No, to je už to, půjdeš trošičku tou džunglí lehce, tam to vypadá fakt pěkně. No přesně, tam se... Atmosféricky. Tam přesně chci. Takže hurá. A vidíš, už máš na tom koni jako sedlo a opratě. Už ho nedržíš, jak barbar za hřívu. Ale... Oh shit. Aha. Tak já nepřátelé. A taky mají koně. Oh! Vole, dobře. Ale to bych chtěl nějaký spíš kopím, protože jako jezdecká zbraň, že? Je pravda. Ty vole, kolik tady... Já... Oni po tobě střílí. Jako šípis. Koukám. Ještě jsi tam vlastně neuvařil, že jo, myslím. Oni jsou nějaký silný, ty vole, já tak kašlu. Jo, jako klidně ujeď. No, jo, už ho prudíš trošku. Můžeme prosím tě ujet, kámo? Nebo tady oba dva chcípnem? Teď už tu, teď to Ačko můžeš ještě jednou, ale pak už ho nemačkej, protože pak ho zaseliš. Já jsem to omylem zpomoval, no. V pohodě. Koníku, doprava. Thank you. Doleva. Díky. Doleva. Doprava. Díky. Super. Si můžu vzpomínat, Hergot, jak funguje to... ten autopilot. Zasranej pták. Tady už ti vlastně... To je hustý. Už ti tady pípá ten... Hele, tamhle je nějaký... To je kámoš, ne? Nebudu se tady zaparkoval. Přesně. Čau, kámoši. Kámoško. Tu, the... Je, cože? No. Tak to je dobrý kousíček informace. No, kdyby ti ho zabili, tak za nějaký poplatek, docela masný, myslím, můžeš uživit. Tohle byla jenom ta džungle, že jo, random. Takže jako no tam... džungle je spíš tady to, jako na té mapě, že jo, takhle je to jako tmavší. Jasně. To, kde ta šrajna je, tak jako těsně na okraji. A v té džungle je to cool. Já se tam podívám. I tady ty prostě jako hlubší lesy jsou hodně cool. Ty vole, tam se někdo bije. Tam se co děje? Tady máš různé bylinky, to bych... Hearty radish, z toho se vaří úplně skvěle. Řekvička. Houbička. Iron shroom. Silent shroom. Aha, dobrý, na stealth. Pak je tady ještě zap shroom a já nevím, prostě dalších 5 typů prostě. O. Oh. Ty vole, jim musím zachránit. A taky že jo? I will lead the charge. Hajzle. Dobře, aha. Dobře. Nice. Tak. Odměnu, prosím. Já nevím, třeba něco dá? Třeba jo. Já už se nepamatuju právě, jestli. Co, paní?
Silent Princess. OK. Hmm. Byla tam ještě jedna, ale to nebudu tedy likvidovat celou populaci. Albel Nox připomíná, že ten bůh tě soudí na základě vztahu s koněm a napoprvé ho oživí zadarmo, to jsem zapomněl už. Mm-hmm. Takže díky za poznámku. Ty se mají moc rádi a tady všichni špičatý už jedeme, tak on asi je normální. To jsou všechno jako hylianí, no. Asi. Mm. Asi jo. A tady je obrovská hora, já se k tomu pinu prostě nedostanu. To je zoufalství. Tady jsou ale lopuchy velký. Pacha, to je bažina! Cože? Já jsem myslel, že to je voda, až tam vlezl, tak říkám, ty vole, to... No, já jsem se taky myslel, jako naštěstí mi to teda ubral jenom jeden život, koukám, ale... No. Nebo, o, co to bylo? Viděl jsi to? Mhm. To prosím? To jsou pěkné svině, tyhle, to fakt nemám rád. Jako hlavně, jako hlavně ve vodě. A je po něm. Aj zle. Oktorok, jo. Oktorok. Ten Octoballoon, by the way, je hrozně zajímavá věc. Protože když třeba najdeš vor a přiděláš na něj čtyři ty Octoballoony, tak oni jsou jako... to jsou prostě balóny a to se začne vznášet nahoru a ty můžeš vyletět. To je jako krásný příklad toho, jak to funguje ta fyzika. Tyhle, tady to je úplně tak... No? To je fakt jako úplně můžeš, naschvál. Tam můžeš vylézt v pohodě, ale opatrně. No, radši to ani budu zkoušet. Hele, tak koukaj tamhle další věž, vidíš? Mhm, tu jsi už naznačil. Jo, jasně. OK. A tamhle jsou nějaký další věže, ale a ty tam označený. Jo. Můžeš jít tím jako motionem se tam trošičku. Tím motionem to nejde vůbec, ty vole, to je, že jako to invertovaný. Je invertované, aha. Jo, dokonce jako doleva a doprava je to invertovaný. Tak to je divné. To je docela dobrý, že ty věže jsou takhle viditelný, že máš aspoň nějaký jakoby body, který někam navádí. Sorry, já jsem chtěl mapu, sakra. Hmm. Jo, kde je ten hlavní quest? Jo, teda ještě takhle daleko, tak to úplně nevím, jestli tam budu teď hnát. To je právě super, no, že na těch záchytných bodech, ať už to jsou věže, nebo nějaké hory, nebo nějaké budovy a takhle, tak jako na tom to hodně stojí, no, ta tvá jakoby orientace prostě po tom světě. Třeba tady v téhle oblasti, kde jsi, nebo jako před chvilkou, kde jsi byl, tak byl jako velký záchytný bod, třeba ty. Taková ta dvoj... Co to? Je to světlušky. Je celá hromada a ryby. No, ty si můžeš chytat. Nebo když na ně skočíš, tak to... A by the way, ty světlušky, které jsou takové jako do oranžová, tak ty jsou extrémně vzácné. A ty chceš mít v inventáři. Ale... Ty růžový? Aha, ty růžové. Ale takhle se k ním nedostaneš. Ale dostanu se k ním tak, když vylezu nahoru a skočím a budu mít ten... Když budeš mít jako rychlý trigger finger, tak jo. No. Ty vole. Ale máš... Ale skočil jsem rybu aspoň. Máš rybu. To dám, to je easy. To bych doporučil si vzít, protože... Ryba! To jsem. Vyzkoušel, ale jak se tě máhla. Protože ty světlušky, ty růžové... Tak ona jako... už mizela, zmizely dvě. Aha, oni tak mizí a... Zase se objevuju. To z druhé strany spíš. Jo, no, máš pravdu. Tak jsou naprosto klíčové v tom, že když je máš v inventáři a zemřeš, tak ona tě na místě uživí. Takže je úplně šíleně vzácná. Když máš jako jednu, tak tě uživí jednou, když máš dvě, že jo, tak máš jakoby dvakrát tu možnost. Pojď. To je debilita. To asi nedáš, no. Já nevím. Hele. Teda ten obrovský ananas je moje poslední šance. Vylez. Dobře. Už se zase posunula trošku jinam. A? To bych úplně nevím. Sakra, bych jí moc chtěl, když říkáš, že je vzácná. Na tohle se asi vykašlo, ne? Tam tak úplně debilně. Já ti pak řeknu, kde jí je hodně. Dobře. U takových special... Jak to říct, mě omezuješ, celý můj život mě omezuješ. Mm-hmm. To se líbí na těch horách, to je super. Hele. Aha, to je netopej. Mm. Nice, tam se byl předtím, že prostě na tom mostě. Já vím, no.
To je fakt dobrý. A tady je úplně, tady je další krajina, tak já, a tam už jel ten Ganon, to zase, Ale ta hora. Wow. Kam teď chci jít? Chci jít k tomu růžovýmu? Nebo, počkej, cože? Cože? Ty jsou takhle daleko ty waypointy, ty děláš randu, to mu se vůbec nezdá. Ty jsi teď po toho červeného někde, že jo, to zmizel. No, to já jsem už tím prošel, že jo. Aha, jo, sorry. Nevadí, tak já se vydám za tím úkolem, no, tím to můžeme ukončit dneska možná. To myslím, že vlastně to je docela blízko, když se mě člověk zamyslí. Kde je můj kůň? Koní. Už jde k tobě, ale je daleko. No i ovoce, dej to sem. A tohle je zrovna hodně vzácné ovoce. No jo. Když něco hardy, tak jako při vaření, jako to dělá divy. Šup. Než přijde, tak zde vyzbírám všechno, vole. Tady takhle to má být, myslím, že i v tom Red Dead Redemption 2, ne? Že když ten kůň tě jako může slyšet, tak přiběhne, když zapískáš, ale když je příliš daleko, tak prostě nepřiběhne, že jo? A teď myslíš, že nepřiběhne? No teď, ne, teď myslím, že jen, protože jako, on, já myslím, že by to napsalo, jako, isn't able to come, ale... A nebo spíš jako někam přiběhl prostě pod tuhletu horu. Jo, možná jo, tak já se dostanu na nějakou normální lokaci a tam ho zavolám. To nejsou to houbičky? Ty modré? Jo. Kytičky. Kytička. Tak jo. A? Šnek. Hele, šnek. A? Pojď sem. Nope. Jsou moc rychlí. Musíš stealth. Jsou chytřejší než já. Podívej se. Žabička. Podívej se. Kozoroh. Ty vole. Přímo do prdele. Ten už to vidí trošku víc než třeba pták. To už koukám. Musíš dva šípy, anebo ho trefit prostě do hlavy. Ježiště! Wow, kůň! Tvůj koník! Kde jsi tady vzal, ty idiote? Ten zrovna přiběhl a ty jsi tady sekl. Jo, no. To si bych musel vyžehlit, no dej mu jako mrkvičku. Proč se sekám, jsem blázen? Mrkvičku, já nevím, já mrkvičku. Tak budete jablíčko. Tak já mu dám jablíčko, dobře. Teď běž prostě k němu, jako, i když nevím, jestli tam můžeš úplně vystoupat. A jde mu to jako k hubě a on by to měl sníst. A nebo na zem, no, ale ta... On je asi hodně naštvaný, on nechce ani jídlo. Tam trucuje. Anyway, Michal Feltl se ptá tebe, Vašku, jestli se už teď můžeš jako podělit o nějaké svoje dojmy. Prostě co se ti líbí a co ne, co tě na hře nejvíc zajímá a baví. Jestli máš chuť a jestli máš chuť jako pokračovat. Upřímně. Jo, jo. Hezky. Nice. Mám chuť pokračovat. Je to... Vidíš, tohle to je prostě přesně ten důvod, proč mám chuť pokračovat, protože ty vole, jo? Stačí tady náhodně chodit a... Tady je to fakt strašná spousta, no, co se dá dělat. No a je něco už teď, co bys dokázal říct, že se ti třeba nelíbí? A nebo naopak líbí? Chtěl bych, abych měl víc těch světlušek. Co to je? Co to je? Ačko, krok. Aha! Jaha. Takže až najdeš toho týpka, co jsme Hestu, tak si budeš moct zvýšit inventář. Super! Když těch koroků se sbíráš, prostě čím víc, tím líp. Pocem, hajzle! Ty jsou úplně monstrozní. Tohle jsem přemýšlel, že si dám jednu dobu minulý rok jako to na SMSku, to já. Ale pak jsem za to všechno vysral, že jsem to slyšel v té hře pořád, tak říkám, ha. To by si asi trošku znechutilo, se obávám. No. I když teda SMSky už tak často nechodí, že jo, spíš jako na Messenger nebo na něco, ale stejně. Na Messengeru si můžu upravit vlastní tón? Nemůžeš? To já nevím, já si tě ptám, ty jsi to řek. Já myslím, že to půjde. Je to tvůj slib. Hele, tam je co, jsem blízká. Já pořád se neobjevila tu otázku, viď? Pojď sem, motejl! Nebo co to je? No, co se ti tu líbí a nelíbí? Tyjo, já fakt nevím, jestli to dokážu jako říct už teď. Jasně, ještě pořád příliš brzo, ale tak nějaké základní, prostě jako první dojmy už třeba můžeš mít. Jako přijde mi trochu nešikovný to uskakování, přímě řečeno. Čuču. Pojď sem, to už se padlo dolů.
Ne, jako není to úplně intuitivní prostě. Jako ten kombat možná jako všeobecně. Jakože i, no, jako nemám ošahaný to ovládání, tak možná to říkám jenom proto, ale je to takový, že si hodně pletu ty tlačítka a no, a to je asi jenom já, to jsem asi jenom já. Ne, tak bohužel máme ten jako formát, nebo takhle, jako děláme to video jednou týdně, že jo, a ty to mezi tím nehraješ, takže za ten... Kámo. Takže jako jednou týdně prostě na hoďku na dvě, bohužel, jako to je málo, no, že jo. Ježiši, já jsem ho netrefil, já jsem hloupej. Zase ne? Už dochází šípy. Dobře, to byl pěkný headshot. Vedle. Nul. Mhm. To vyhází to sud. Cože? A tenhle naštěstí není výbušný. Můžeš to pojím hodit zpátky. No to... Aha. To pojím spíš hodím tohle. to je vtipné. To to moc neudělalo. Hele, šíp. Ty vole, oni to fakt dohodí sem, oni jsou šikovní. Okami se ptá, jestli se dá udělat bond s kozlem, anebo jako toho kozla si vůbec prostě osedlat. Případně, jestli je více zvířátek k osedlání než jen kůň. Jo. Nevím teda, jestli kozla, toho myslím nejde. Se jestli uklidnit, se nepletu. Ale ještě tam mají minimálně jeden sud. No. Shooter nemá zbraně, nebo já nevím. Já nevím, co dělají. Hlavně oni tam asi nemůžou, protože asi nevylezou. Hmm. Nebo jako nejde snad. Počkej, tak mi říkají, že tady nejde. To musíš spíš jako doskočit a doplachtit. Asi jo, no. Jako s někama. Máš tam ještě truhlu, takže. No to bych právě chtěl. To spíš tam z toho kopce, než... Já vím. No, nebo ze stromu. Můžeš si osedlat třeba medvěda. A myslím, že fungují i nějací jelení a srnky, ale ty si nemůžeš jako zaregistrovat jako zase ve stájích, takže to je spíš taková jako jednorázová věc. Jasně. A pak takového prostě jako kostlivcového velkého koně můžeš. A pak ještě jednoho zářícího divno koně, co má tak 10 očí a dvě hlavy, nebo co to je, fakt jako takový... Nice! To je tak satisfakující jsem chtěl říct. Dobře. Tak, máš keci? Má a hlavně luk? A už je paně. No to ještě není, ale... Ne, já jsem neměl zaskakovat, co? Nevadí. Too late. To apologize. Tak omluvte mě, musím běhnout nahoru. Ledaže? Ne, to asi nebude stačit. Filip nám navrhuje, aby jsme tu Zeldu hráli dvakrát týdně, že on by se nezlobil. Ale my asi taky ne, ale se to tam úplně nenarvem, protože je potřeba hrát ještě nějaké jiné věci. Třeba nějaký nový a ne, ty to jsou prostě už... Přesně tak. Tisíc let starý. Hop. Poberu tady nějaký věci, ale především druhla. Tak, kvůli čemu všichni museli umřít teda. Jaký opál, Ero! Jo, tak to ale jo, to, je dobrý. To beru. Akorát furt jich mám málo, kde je zbytek těch... Eros, co jsem někdy vypálil. Šipy si můžeš potom třeba koupit u toho bídla nebo u nějakých prostě těch tak další bandů. Super, to je nádherný. Já jsem se nikdy třeba nedostal přes nějakých jako 500 šípů, myslím, protože oni je pak už nemají obchodníci a pak se je prostě nekoupíš. Oni je sice jako restokujou furt, ale ne tak často, abys to mohl nějak spamovat a prostě kupovat si non-stop, takže je to takové jako... Hele, věš, no tak ideál. Hele, ještě ti můžu poradit, když si teďka na kopci jednu cool věc strašně, jestli chceš. Doplatit až na věž? Ne. Jdeš ještě zpátky trošku nahoru. Dobře. Teď přemýšlím z hlavy, jak se to udělá. Koza. No, tady to stačí. A teď se podívej zpátky, jako ne tady, ale prostě na ten svah. A teďka dej si jakože lok na někoho štít, tím směrem. Ještě se otoč. Tak. A teďka, ty jak jsi to dělal? Já mám tu muscle memory, ale nemůžu to popsat. Teďka vyskoč a během skoku zmáčkni Ačko? Jo. What? A jdi dopředu a surfuješ na štítu. Legolas? Ono to tomu štítu dělá damage, jako heads up, ale spíš po té trávě běž. Aha, no jo, koukám. No, jako když to děláš na sněhu a na písku v poušti, tak to damage nedělá. Ale je to hrozně cool, prostě nějaké jako zatravněné hory, prostě tjums, jako se jdeš dolů, to je pecka. Ale... Jako čekni to tím daleko, nevím, jestli tam vůbec můžeš, jako můžeš tam doplachtit, jo, ale jestli tam není třeba nějaká bažina kolem toho. To spíš, no, tam z té hory, no, přesně. Tak jsem si o něj hrozně měl názor.
Salem.cz se ptá, jestli se chystá ještě nějaký nový obsah pro Zeldu. Ale já myslím, že už asi ne. Oni byly ty dvě DLCčka a to vyšlo. Ale myslím, že už nic neoznámili, no, výváři. To asi nedám, co, ty vole. Jo, dáš. Jako ne úplně na tu špičku možná, to bys musel být úplně na té hoře. Ale někam třeba do půlky toho nebo. Já bych tě akorát dokázal, no, ve skutečnosti. Tak jdi ještě nahoru, jestli můžeš, jestli to není vysoká hora tady. Ale já možná tady si označím ty šrajny, když už tady jsem. Tam jsou další stáje, takže to je rozhodně potřeba označit. A to už jsme fakt blízko toho hradu, tyjo. To je docela zajímavý. A tamhle další, už nám piny. Bože můj. Musím se dát pryč v mapě. Tak teď tyhle ten super nepotřebuju. Delete pin. Hop. Place pin. Thank you. Tak. Teď. Chci tam vylíst? Tak třeba tady ten výrůstek bych chtěl vylíst. Šlo by to? To asi ne, co? Na to máš málo staviny, no. Takhle z dolu linku, prosím tě. Jako teďka můžeš takhle v pohodě se sesunout, no. Mm-hmm. Tak já tam zkusím doplatit a uvidíme, jdeme. Tady někde je totálně blízko šrajna. Ne? Počkej, ty jsi teďka kde? Ty jsi u těch... No ne, že to píská. Aaaa, tamhle! Tak to možná vyřeším jako první. By the way, ten shooter. Takový je tady... Jak jsem to měl poznat? A já jsem po něho hodil ten shooter, sorry. A ty to tam ještě jako zabije dole. Ne, tak to samozřejmě jako nepoznáš. A ne pod každým shooterem to je, ale... Často jo. Jako k téhle šraně doplatíš? No to bych řekl. Bezpečně doufám. A tady jsou šrajny ještě úplně nahoře. Té hory. Jsem hodně šikovnej, viď? Co tam plave? Nepřátelé. Wow, dobrý zrudičky. To bude potom potřeba vymítit. Tak, ještě jednou se strapním při puzzlech. To je úplně Ubisoft, tady mě fakt, tyhle bude. Jako v tom smyslu, že tady... Grindování. Jo, takhle. Ne, to je fakt zvláštní, že vlastně v podstatě to taky je, že jo, že prolejzáš otevřený svět a děláš pořád to samý, ale vůbec tak nepůsobí. Jako těž... Možná tím, jak nemáš ty ikonky na mapy prostě, no. To si myslím, že, to, že tam dělá hodně, protože já jsem se při téhle hře, nevím, jestli to na tebe už teď působí, nebo teprve to třeba časem jako dolehne za dalších pár hodin nebo něco, ale já jsem se třeba při hraní Zeldy hrozně cítil jako opravdu autentický jako objevitel těch věcí, protože mi to ta hra jako nenaservírovala na tu mapu, ale všechno jsem si musel poctivě označit a najít sám a tím pádem to na mě mělo mnohem větší dopad, než když mi to Ubisoft nebo kdokoliv, že jo, to je jedno, všechno prostě naservíruje na talíř a já si to jenom vyzovávám prostě podle ikonek, co tam už jsou. Mm-hmm. A to tady bylo úplně super. Jo, máš pravdu, mám cítím to podobně. Jo, jasně. Timing is critical je už dobrá nápověda, jako jak tuhle šrajnu udělat. No jasně. Takhle ne. Proč má to bombu na... pořád... Aha. V pohodě. Nic nepotřebuju. Cool. Jasně. Takže... Ne. No, správně. Jo, dobrý. Ty vole. Tak. Já poslední, že se to uvědomil. A super. Okej. Okay. Mm-hmm.
Nice. Ono se to vrátí, neboj. prosím tě, Perry Beast se ptá, kdy bude další Mountain Blade? Máte to zítra? Máme to zítra, no. Ve dvě? Ve dvě, myslím, ano. Už tak mělo by to tak být. Už by to mělo být napsáno na gamesech, na homepage. Mhm. To jsem zdravý, jestli tady tohle to vymyslíš, jak se k tomu dostat. Tohle už je trošičku zákeřnější. Jako není to povinné, samozřejmě, už můžeš jít prostě k tomu cíli a vzít si ten orb a hotovo, jo, ale v té truhle může být. Ale počkej, když si vezmeš orb, tak už končíš, tak jo, takhle, dobře, jasný. Tam asi nedoplatím. A jestli tak to bude konečná zastávka pro Linka. Počkat. Velká koule, kterou můžu. Nope. Sedu na to. Okay. Tady tohleto bys konkrétně řešil tím, že tam jsou někde dole schované nějaké truhly nebo nějaké prostě kameny, které můžeš vzít magnesisem a položit je na tam ten stupínek. Mm-hmm. Ono by se to zvedlo a ty bys tam jako mohl doběhnout. Jasně. Ale není to povinné, že jo? Tam občas jsou jenom nějaké zbraně. A... Právě kvůli opálu to nebudu dělat. No, anebo opál, nebo něco. To si radši tady... Dostanu další čtvrtinu ubohou nějakého jednoho skill pointu, ty vole. Je to trošku takový jako škudlivý s těma zlepšeníma. Jako jo, ale ty šrajny jako děláš tak často podle mě a jich tady tak strašně moc, že prostě časem toho máš fakt hodně a prostě postupně to zvyšuješ. Navíc si můžeš uvařit nějaké jídlo. Teď už máš ty harty duriany a nevím, jestli už máš dostatek věcí na to, abys měl i ty žluté srdíčka, ale jako je tam toho pak dost. Jasně. A to nejsou jako timovací jako v nějakým jako kvejkovi, že ti to postupně ubírá. Ne. Ty jsou prostě vydří do té doby, než o ně přijdeš. Ať už z jakéhokoliv důvodu. Bezvadný. Ale chceme ještě něco zkusit nebo někam jako dorazit, nebo to tím. Jo, udělám věž. Ukončíme. Jo, věž, OK. To věž bude. A končíme. Super. Jo. Pecka. To je taková pěkná cestička. Sakra, proč to... OK. To ovládání. Tak, drop. A... To jsem to moc nevytěžil. Ale jo, Flint. Strike it with metallic weapon, takže ani nemusím dělat tady takovouhle jako... Jako když na to hodíš bombu, tak to sice uděláš, ale ono to odletí prostě do háje, že? Jako jasně. Tam to můžeš sebrat, jako tam dole. Jako na tohle jsou ideální prostě jako kladiva, no, ale to teď nemáš. Protože ono to tu zbraň docela ničí. To si můžu představit, no. A nic to nedělá, buď pořád. Já nevím, tak to je docela slabá sekírka, no. Dobře, zkusím to tady... svým jako mečem nějakým. Spíš to udělat tím boje posledním, to se na to... Dobře. To se na to... Nope. Ty vole, to je proces. To se na to možná hodí víc, ten klap. A když to není metalik, ne? Jo, vlastně, sorry, to je dřevěné. Máš pravdu? Dobrý. Ember. Úžasný. Amber. A, bacha, to, to je jméno všech těch nejhorších, nejstereotypičtějších amerických college girls. Mně přijde. Jo. Hele, cricket. Amber Heart třeba. Hmm. Třeba. Můžeš strefit? Jo, můžeš. Hele, rock salt, to můžu dát do jídla. Mm-hmm. Úžasný. To je úplně radost, co se děje, ty vole. Mě vaření vůbec nezajímá. Viděl, jak jsem se zachránil život teď, na poslední chvíli. Ale super, hele, přestal pršet. Dueling Peaks Tower, OK. Mm. Kdo se tady se mnou bude duelovat, jako? OK, jasně, dobře. Moc mačít možná tady z té strany, ale fajn. To by mělo v pohodě vystačit. Hop. No jo, šikovnej Link. Počkáme si.
Filip Ryde spíše, že zrovna v téhle truhle, asi myslí tu v té šrajně, kterou jsme nevzali, fakt, byl snad šátek na rychlé lezení. Já nevím už přesně, kde tenhle ten set je, ale je pravda, že v té hře máš šátek, tričko a kalhoty, všechno ti zvyšuje climbing speed, což je dost důležitá věc. A když máš všechny tři, tak takhle jsi fakt rychle. Úplně, až je ta animace skoro vtipná, taková těma rukama. Ale fakt jsem, jako vím, kde je ta jedna věc, a už nevím, která je, a to je na tom, ta je úplně v háji teď. To já bych stejně nechtěl, to by bylo moc jednoduchý už, ta hra. Ale stačí jako vyšší stamina, ta je vždycky super. A je to tady. Máš další oblast. A tu prosku máme asi až příště, viď? Už to děláme 2 hodiny. Já myslím, že jsme to zvládli hodně. Jako respektive ty si to zvládnul hodně. Máš koně. Nehynoucí respekt našich diváků za to, jak jsem si poradil s těma puzzlema všema. Přesně. Ale jo, ten kůň mě těší, to je fakt dobrý, no. To je super. Máš koně, hele, máš objevené nebo zpřístupněné tyhle ty dva, nebo zpřístupněné. Prostě na mapě máš 2 lokace teďka, udělal si šrajnu, máš spoustu docela dobrých předmětů. A dokonce i příběhové questy, by se mi zachtělo. Přesně. Takže... Život je úplně hrozně exciting teď. Tak jo, hele, tak my vám moc krát děkujeme za pozornost. Já se furt dívám na tu kameru, prostě dívám na tu kameru. To je fakt. Když to dneska nepotřebuji. Děkujeme za pozornost. A zase někdy příště, dokud to Vaška bude bavit. Jo, mě to baví pořád teda, takže... Nevím, jestli mě to bude bavit pořád, ale ještě pár desítek hodin bych to třeba klidně... Ne, jak jsme říkali, nebude to klasický long play, takže tady nebudem 3 měsíce s Vaškem, ale příští týden to možná ještě dáme. Jo. Příští týden půjdeš na Garona. Přesně. Nebo takhle uděláme deal, že skončíme se Zeldou, až porazíš Garona. Až porazím Garona? Ne, to by bylo možná dlouho. Nevíš, co žádáš ode mě. Já vím, to si ještě promyslíme. Ale každopádně díky. Čau. Čau. Čau.